Dobrý den, je tu pravidelný týdeník televize Obr, vítejte u jeho sledování. Než vypustíme vodu z chladiče, tak se jmenovala spanilá jízda historických vozidel, která se konala v sobotu 7. října. Jednou ze zastávek na závodní trase veteránů bylo i Hostinné. Trasa vzpomínkové jízdy Jaroslava Šíra o délce 80 km u předválečných a válečných veteránů a 110 km u těch mladších začínala i končila ve dvoře Králové nad Labem. Účastníků, kteří cestou projeli stanoviště s kontrolními úkoly z historie motorismu, se i přes nepřízeň počasí sešel poměrně hojný počet. A tak kromě radosti z jízdy zbyl čas i na popovídání. Pořadatelský veterán Car Club ze dvora Králové děkuje také divákům, kteří akci v různých místech navštívili a podpořili a už teď se prý těší na Chladič 2018. Inspiraci pro všechny turisty, které teď možná odrazuje sichravé podzimní počasí, může přinést výstava, kterou 5. října zahájila vernisáž ve františkánském klášteře. Na fotografiích Slavomila Dolenského se totiž představují turisticky snad nejoblíbenější cíle. Rozhledny. Slavomila Dolenského, 62-letého rodáka z Trutnova a velkého milovníka krkonošské přírody, přivedl k fotografování jeho otec, zatímco oporou při současné cestě za právě vystavovanými exponáty mu je manželka Mirka. Děkuji svý ženě, protože se mnou je ochotná líst po těch rozhlednách a těch kopců. Mezníkem v přístupu k fotografické tvorbě byl také rok, kdy se Dolenský stal členem trutnovského spolku Fotoklub KDU. Proč KDU? Ke vzájemnému hodnocení a předávání zkušeností se totiž zdejší fotografové scházejí každé druhé úterý. Někdy v roce 1998 plus minus 2 roky. Slávik se od svých kolegů rychle učil a zdokonalil se po stránce technické i kompoziční. Kromě toho získal i spoustu prospěšných znalostí v oboru gastronomie a enologie. V roce 2008 Slávek řeší zásadní tvůrčí problém, a to zda se do budoucna věnovat fotografii architektury nebo aktu. Po krátké poradě v rodinném kruhu volí architekturu. Posledním impulzem k focení rozhleden pak podle Cimrmanovského referátu předsedy spolku Fotoklub KDU bylo zakoupení mapy rozhleden s vytyčením příslušných met na rozhledně Štěpánka. Výstava rozhledny potrvá v hostinském františkánském klášteře až do 5. ledna příštího roku. V pořadí už 5. autorskou divadelní inscenaci odehráli v Národním domě v Hostinném o uplynulém víkendu Ochotníci ze svobody nad Úpou. Představení s názvem Nejlepší árie si i tentokrát našlo úctyhodný počet diváckých obdivovatelů. Nejnovější kus ochotnického divadla SNU s názvem Nejlepší árie se nesl v humorném duchu. Ani podle slov autorky scénáře Pavly Tůmové nemají diváci v komedii ze současnosti hledat žádné složitosti, ale spíše hodinku pro zasmání. Všechny hry totiž píše svým kolegům přímo na tělo. My máme všichni slečno totiž hudební sluch. No to nevadí, že nechápete. Spáru! Podrobnější informace o představeních ochotníků ze svobody nad Úpou najdete na tamních webových stránkách města. Z dnešních zpráv je to vše. Mějte se hezky a na viděno.